Dobrý den a vítejte u 10. cvičení z matematiky, které je věnováno vlastním vektorům a vlastním číslům, nebo vlastním směrům a vlastním číslům. Vlastní vektor je definovaný tedy tímto vztahem. Je to nenulový vektor, který se působením matice zobrazí na svůj skalární násobek, to znamená, když toto je vzor a toto je obraz, tak ten vzor a obraz mají stejný směr. Využívá se to třeba v tom, že popis materiálových charakteristik je v těch vlastních směrech jednodušší, protože matice, která popisuje vlastnosti materiálu, tak v těch vlastních směrech je diagonální. Tato rovnice ta bude splněna právě tehdy, když bude splněna tady tato rovnice. Je to maticová rovnice nebo s vektorem vektorová rovnice, podle toho, jak se na to díváme, kde to i je jednotková matice. Matice, která má v hlavní diagonále jedničky a mimo tu hlavní diagonálu nuly. A když tady ta matice, co je tady schovaná v té závorce, a minus lambda krát jednotková, tak když bude regulární, když bude mít svou inverzní matici, tak ta soustava má právě jedno řešení, to by bylo to nulové řešení, to nám nevyhovuje. Takže my potřebujeme, aby těch řešení tam bylo nekonečně mnoho a to bude právě tehdy, když determinant té matice A minus lambda krát I bude roven nule. A to je teda taky zrovna podmínka, odkud se určují ta vlastní čísla. A postupuje se teda tak, že se nejdřív určí ta vlastní čísla, pak se pro každý vlastní číslo sestaví tady tato soustava rovnic, kde neznámí jsou komponenty toho vektoru U, ta se vyřeší a máme nalezený ten vlastní vektor. Tak si to vyzkoušejme postupně na těch příkladech, které jsou nachystané tady do tohoto cvičení. Tak první příklad, příklad 10.1. Máme zadanou matici 3, 0, 2, 4 a vektor 1, 2. A máme, když chceme zjistit, jestli ten vektor je nebo není vlastním vektorem, tak se vypočítá obraz toho vektoru. Jo? Čili sloupce matice první to budou vektory do lineární kombinace. Tady ty koeficienty toho vektoru, to budou koeficienty do té lineární kombinace. A tu lineární kombinaci vypočteme, čili 1 krát 3, 2, to je 3, 2. 2 krát 0, 4, to je 0, 8. Takže dohromady 3 plus 0 je 3 a 2 plus 8 je 10. A díváme se, srovnáváme to s vektorem 1, 2. Je ten vektor 3,10 násobkem toho vektoru 1, 2 nebo není? No. Když se díváme na ty první komponenty, tak to vypadá, že pokud by byl, tak z jedničky se na trojku dostaneme trojnásobkem, tak by to musel být trojnásobek, jo, ale 3x2 je 6 a ta druhá komponenta se teda liší. Ten vektor 3,6 a 3,10 mají různý směr. Čili tím je ukázáno, že to 1,2 není vlastní vektor. Mně se to tam nevejde, ale je to vlastně splnění té úlohy. Měli jsme ukázat, že ten vektor není vlastním směrem, tak je to ukázané tady díky tomuto. Tak, příklad 10,2. Tady máme ukázat, že vektor naopak je vlastním směrem a určit to příslušné vlastní číslo. Takže máme matici 6, 0, 3, 4 a vektor 2, 3. To znamená, že do té lineární kombinace máme sloupec 6, 3 a sloupec 0, 4 a koeficienty 2 a 3. A to je klasicky ten způsob, jak násobíme vektory. Tak a dvojnásobek tady tohoto vektoru je 12, 6, trojnásobek tady tohoto vektoru je 0, 12 a ten součet je 12 a 6 plus 12 je 18. A to je, tady budu pokračovat, vlastně ten vektor 2, 3,
vynásobený šestkou. Jo? 6x2 je 12 a 6x3 je 18. Jo? Sedí to, to znamená, že je to vlastní vektor a to příslušné vlastní číslo nebo vlastní hodnota je 6. Protože se ten vektor zobrazuje na svůj šestinásobek. Když chceme v tom příkladě 10.3 najít vlastní čísla a vlastní vektory matice, tak musíme napsat tu matici A minus lambda krát jednotková matice pro libovolný parametr lambda. Jo, to znamená, že vlastně, když máme tu matici A, tak musíme v té hlavní diagonále odečíst lambda, jo? Protože lambda krát i, to je lambda krát matice, která má v hlavní diagonále jedničky. Když to spolu pronásobíme, tak ta matice bude mít hlavní diagonále lambdy a ta operace odčítání matice je definovaná po složkách. A spočítáme determinant. Klasicky postupujeme pomocí vzorečku pro determinant 2x2 pomocí křížového pravidla. Ten součin prvku v hlavní diagonále, tady je minus lambda, já to píšu škaredě, aby se to někdo nespletl s xem, minus součin prvků v té vedlejší diagonále. Tady to minus lambda krát minus lambda je lambda na druhou, pak budeme mít minus 2 krát minus lambda, to je plus 2 lambda, minus lambda krát 1 je minus lambda, minus 2 krát 1 je minus 2 a ještě zatím je taky minus 2, čili máme lambda na druhou plus lambda minus 4. To možný? Není. Tak, tady jsem součin v té vedlejší diagonále napsal špatně. 2x2 je 4, jsem to tam zapomněl, a minus 2 minus 4 je minus 6. Když bychom doufali, že tam jsou celočíselné kořeny, tak by jejich součet musel být minus 1 a součin minus 6, čili to by mohlo být dvojka a trojka opatřená správným znamínkem. Čili lambda něco 3, lambda něco 2, jednou bude se znamínkem plus, jednou minus, čili aby nám vyšlo při tom roznásobování 3 lambda minus 2 lambda, to znamená lambda, tak musí být lambda plus 3, krát lambda minus 2. A odsud jdou vidět teda kořeny, lambda 1 je minus 3 a lambda 2 je 2. Když by jsme neměli to štěstí, anebo když by jsme tam ten rozklad na součin neviděli, tak pořád se to dá vyřešit, prostě že by jsme si vzali tady tento dvojčlen, napsali příslušnou kvadratickou rovnici a nasadili vzorečky pro, nebo vzoreček pro kořeny. To bude minus, tady koeficient, který je tady, tam nic není, to znamená jednička, plus nebo minus, odmocnina, tento koeficient na druhou, to je 1, minus 4 krát 1 krát minus 6, čili plus 4 krát 6, 24, lomeno 2, a to je minus 1 plus nebo minus odmocněna z 25, to je 5 lomeno 2 a minus 1 plus 5 je 4 lomeno 2 je 2 a minus 1 minus 5 je minus 6 lomeno 2 je minus 3. No, či to stejné, co máme tady. No. A teď postupně budeme brát ty vlastní hodnoty. Nejdřív třeba za A to vlastní číslo. Ať to mám teda očíslovaný stejně jak tady, tak já tomu té minus trojce dám lambda 2 a ta dvojka bude lambda 1. Tak když tady, nebo když vezmeme teda matici A minus 2 krát jednotková matice, to znamená matice A je minus 2, 2, 2, 1, a dvojnásobek jednotkové matice má v hlavní diagonále dvojky a mimo jedničky. Takže to znamená, že máme minus 2, minus 2, to je minus 4, 2 bez nuly, to je 2, 2 bez nuly, to je 2, a tady bude 1, minus 2, to je minus 1. A ta soustava pro vlastní vektory potom je soustava minus 4, 2, 2 minus 1 krát ten vektor U se rovná 0, nebo nulovému vektoru.
Když si ty neznámy toho vektoru označíme buď x1, x2 nebo u1, u2, to je v celku jedno, co preferujeme, a připíšeme tady k toto jako soustavu dvou rovnic o dvou neznámých, třeba v tom tvaru, jak jsme zvyklí to vidět na střední škole, tak ta soustava musí mít nekonečně mnoho řešení. Jo. To znamená, že jedna rovnice musí být násobkem druhé. Jo, opravdu je, tu druhou rovnici nemusíme uvažovat, anebo tu první, to je jedno. Tak možná mně se ta druhá rovnice líbí víc, protože má menší koeficienty, tak si vyškrtnu tu první. A tady k mě stačí mít jedno nějaké řešení. Tak třeba když by x1 byla jednička, tak x2, aby tohle to bylo splněné, tak musí být dvojka. Při řešení soustav lineárních rovnic bych teda správně měl, když mám něco takovéhohle, tak tam zavést jednu konstantu nebo jednu neznámou jako parametr a vypočítat tu druhou pomocí toho parametru a měl bych celou množinu řešení popsanou pomocí v tomto případě jednoho parametru, ale mně stačí jenom jedno nenulové řešení. Jo, čili já jsem ten parametr vlastně už zvolil pevný, že jsem si řekl, že to x1 nebude t, ale bude to jednička. Tak to je první vlastní vektor. Označíme ho třeba E1. Jo, to je vlastní vektor, který se zobrazuje na svůj dvojnásobek. A jak se tady píše, tak ten je daný jednoznačně až na svůj nenulový konstantní násobek. Čili i třeba vektor opačný, minus 1, minus 2, tak ten je taky vlastním vektorem a taky se zobrazuje na svůj dvojnásobek. No a podobně, nebo vlastně úplně stejně, jenomže s jinýma číslama se vyřeší ta druhá vlastní hodnota, ta minus trojka. No, čili ta matice A minus 3x jednotková, tak ty minusy mi dají dohromady plus, čili já mám tu matici A minus 2, 2, 2, 1. Ty minusy dají dohromady plus, 3x jednotková, tak to je matice, která má v hlavní diagonále trojky a všude jinde nuly. A když to tady sečteme, tak vlastně v hlavní diagonále přičítám trojku, čili máme 1, 2 a tady 2, 4. A soustava pro ten vlastní vektor potom má tady toto jako tu matici soustavy, x1, x2 vektor neznámých a na pravé straně jsou nuly. Jo, to znamená, že máme vlastně x1 plus 2x2 se rovná 0 a 2x1 plus x2 se rovná taky 0. Ne, 2x1 plus 4x2, jsem se špatně tady díval. Jo, tady tyto koeficienty, tak ty použijem. Jo, tak zase jedna rovnice je násobkem druhé, tady vidím, že ta druhá je dvojnásobkem té předchozí, čili já bych to mohl přeškrtnout, ale radši to teda škrkat nebudu, aby si někdo nemyslel třeba, že to je špatně. Prostě jedna z těch rovnic se neuplatní, uplatní si jenom jedna a tady třeba, když si za x zvolím jedničku, tak to x2 by se mě počítalo špatně. No, tak já si za to x1 třeba zvolím radši dvojku a potom to x2 bude minus jednička, čili to by byl vektor, který se zobrazí na svůj minus trojnásobek. No, tady mám jiný vektor, ale to je jenom ten vektor, který jsem napsal já, vynásobený minus jedničkou. A my víme, že ten vektor je daný až na svůj konstantní násobek, to znamená, že to násobení minus jedničkou, to nám nijak nevadí. Tak pojďme dál. Příklad 10.4, tak jo, ten je zajímavý, protože ten nám ukazuje vlastně, k čemu ty vlastní vektory jsou. K čemu ty vlastní vektory jsou, tak já si tady najdu nějakou pomůcku. Tak ty vlastní vektory nám ukazují směry, v kterých má porézní materiál nějaké hezké vlastnosti. U dřeva to je jednoduchý, tam to bude ten směr podélný, který vidíme podle té struktury dřeva a potom směr na to kolmí, když jsme ve 2D nebo když jsme ve 3D, tak tam jsou ty tři nezávislé směry.
U jiných materiálů to může být stejně jednoduchý, jako třeba lepenka. Teď tady zrovna žádnou produkci nemám, ale každý si dokáže představit, nebo už jsme ukazovali na přednášce, myslím, jo, na přednášce. A nejhorší to je teda, když máme nějaký materiál, kde si to až tak moc nemůžeme osahat. Jo? Třeba půda, když se zkoumá propustnost půdy pro tekutiny třeba nebo pro plyny, tam to funguje do značné míry velice podobně jako u toho dřeva, nebo vlastně úplně stejně jako u toho dřeva. Jediný, co tam třeba chybí, že ty vlastní směry tam nevidíme, a právě, že se musí počítat. A že se musí ty materiálové charakteristiky transformovat tak, aby jsme měli vlastně to, co potřebujeme, ty fyzikální vztahy vyjádřený v těch pěkných směrech. Tak tady si ukážeme teda, jak se v nějakým jednoduchým příkladě ty hezký směry počítají a jak se použijí. Tak budeme mít matici 3, 1, 1, 3, pěknou symetrickou matici a máme určit vlastní čísla a vlastní vektory. Čili nejdřív musíme najít ty vlastní čísla. To znamená, že v hlavní diagonále odečteme lambda a teď vynásobíme ty prvky v té hlavní diagonále a odečteme od toho součin v té vedlejší diagonále. Takže tady je vlastně 3 minus lambda na druhou, to je 9 minus 2x lambda plus lambda na druhou a minus 1. To znamená, že máme lambda na druhou minus 2x lambda plus 8. Když si to lambda na druhou minus 2x lambda plus 8 položíme rovno nule, tak kořeny jsou 2 plus minus odmocnina 4 minus 4 krát ups. Kde mám chybu? Jo, tady, když mám a minus b na druhou, tak to je a na druhou minus 2ab plus b na druhou, čili 2x lambda krát 3, tady má být minus 6 lambda. Jo, mě to hned došlo, že tam je něco špatně, protože ta symetrická matice, tak tam musí mít reálná vlastní čísla. Jo, a to mě tady nevycházelo. Ale teď komu jo, protože mám 6 na druhou, to je 36, minus 4 krát 8, to je 32, lomeno 2. Čili tady pod tou odmocninou je 4, ta odmocnina je teda 6, to znamená 6. Jo? Takže máme 6 plus nebo minus odmocnina ze 4, to je 2, lomeno 2. A ty kořeny teda jsou potom, když si tady ještě udělám místo, aby se mi to tam vešlo, tak 6 plus 2 je 8, děleno 2 je 4, a 6 minus 2 je 2, děleno 2, pardon, 6 minus 2 je 4, děleno 2 je 2. Čtverka a dvojka, je to tak? Jo, tady. Tady je to rozkladem na součin vyřešený. A postupně ta vlastní čísla. Vlastní číslo lambda, jak to tady mám označený, lambda 1 je dvojka. Čili ta dvojka bude lambda 1 a ta čtyřka bude lambda 2. Takže ta matice minus 2x jednotková matice je matice 3, 1, 1, 3, minus 2, 1, 1. Pardon, já jsem se zakoukal zase nahoru. 2x jednotková matice je matice, která má v hlavní diagonále dvojky a mimo nulu. Takže máme 3 bez 2, to je 1. 1 bez 0 je 1. 1 bez 0 je 1. A 3 bez 2 je 1. To znamená, že soustava pro vlastní vektory je 1, 1, 1, 1. X1, x2, když to x1, 2 budou souřadnice toho vlastního vektoru a 0, 0. Takže toto je vlastně dvakrát zopakovaná rovnice x1 plus x2 se rovná 0.
To znamená, že můžeme vzít třeba, že x1 je jednička a x2 je minus jednička. Takže vlastní vektor, jak si označíme E1, nebo U1 si označme třeba, a E1 potom už bude znormovaný, vydělený délkou. Tak by byl vektor 1 minus 1. Délka toho vektoru, tak to bude odmocnina z 1 na druhou plus 1 na druhou, čili odmocnina z 1 plus 1, to je odmocnina ze dvou, a jednotkový vektor ve směru tady k tohoto je, tak, je takový vektor, že ten vektor U1 vydělím odmocninou ze dvou. Jo? Čili, jak to napsat, 1 lomeno odmocnina ze dvou a minus 1 lomeno odmocnina ze dvou. Sloupcový vektor s těma dvouma komponentama. Tady jsem šetřil místem, tak jsem to napsal do řádku a přidal jsem tam té jako transponovaná matice, abych z toho řádkového vektoru udělal sloupcový vektor. Máme matici, která je symetrická, to znamená, že vlastní vektory příslušný různým vlastním číslům na sebe musí být kolmý, tak toho už by se dalo využít. A dá se z toho odvodit, že ten druhý vlastní vektor musí být no nějaký vektor, který je na toto kolmý, čili nějaký vektor, který má skalární součin tady s tímto roven nule. Tak stačí, když máme nějaký vektor A a B a chceme k němu kolmý, tak stačí ty komponenty prohodit a u jedné z nich změnit znamínko. No, čili třeba, když tady ty komponenty prohodíme a u toho minus jedna změníme znamínko, tak budeme mít jedničku. No, ale když by s tím někdo třeba nebyl spokojený nebo se mu to zdálo příliš odvážný, tak může úplně tím stejným postupem, jak jsme dělali tady pro vlastní číslo 2, tak to udělat ještě pro vlastní číslo 4. Tam potom bude vlastně 3 minus 4, to bude, to tady vyjde minus 1 a tady jednička, a potom 1 minus 1, čili tam potom ta rovnice pro to x1, x2 bude x1 minus x2 se rovná 0, a ta druhá bude její minus násobkem. Jo, čili to x1 a x2 teda odsud plyne, že musí být stejný. Délka toho vektoru, tak to bude zase odmocnina a každou komponentu umocníme na druhou a ty druhý mocniny sečtem. Jo, čili zase odmocnina ze dvou a ten vektor U2 potom má rovnici 1 lomeno odmocnina, nebo souřadnice 1 lomeno odmocnina ze dvou a 1 lomeno odmocnina ze dvou. Tak a dál máme sestavit matici P tak, aby ve sloupcích byly jednotkový vlastní vektory. A tak, aby determinant té matice byl kladný. Tak to udělejme. Čili to už je ten druhý úkol. Matice P bude matice, která má tady ten vektor U1, to je 1 lomeno odmocnina ze dvou a minus 1 lomeno odmocnina ze dvou a tady bude mít ten vektor U2. Když bychom spočítali determinant té matice, tak to je součin v té hlavní diagonále, čili 1 lomeno odmocnina ze dvou krát 1 lomeno odmocnina ze dvou, to je 1/2, minus součin v té vedlejší diagonále. S tímto minusem to dá plus a zase ty 1 lomeno odmocnina ze dvou, když se vynásobí mezi sebou, tak budou, tak dají 1/2. A 1/2 plus 1/2 je 1. Jo? Čili opravdu ten, nebo ta matice je taková, že ten její determinant je roven 1. Když by náhodou to vycházelo, že to je minus 1, tak stačí třeba ty vektory prohodit nebo jeden z nich vynásobit minus 1. Tady to dělat nemusíme. A ta třetí část je, že máme ověřit, že matice transponovaná k té matici P krát ta matice A krát ta matice P, tak je diagonální matice. To je vlastně transformace souřadnic do nových souřadnic, kdy ty osy jsou dané těma vektorama E1 a E2 jednotkovýma vektorama ve směru těch vlastních směrů. A ta matice
P je ortogonální, to znamená, že její inverzní matice je stejná jako transponovaná matice, to znamená, že se nám ten obecný vztah, který se používá pro transformaci tenzorů nebo transformaci matic, tak se nám zjednoduší, že tady nemusíme počítat inverzní matici, ale stačí tam počítat matici transponovanou. Tak pojďme na to. Ta matice transponovaná k tomu péčku, tak to bude 1 lomeno odmocněna ze 2, tady ten první řádek napíšu do prvního sloupečku a druhý řádek do druhého sloupečku. Potom bude krát ta matice A, to je tady tato matice 3, 1, 1, 3. A potom bude ta matice P, tady tahle. Čili 1 lomeno odmocněna ze 2. Zase si tam musím udělat trochu víc místa. Tak 1 lomeno odmocněna ze 2. 1 lomeno odmocněna ze 2, minus 1 lomeno odmocněna ze 2, 1 lomeno odmocněna ze 2. Tak tohle by se násobilo teda asi příšerně, protože tam vychází škaredý čísla, by se to dalo třeba na počítači, anebo protože tam vlastně všude jsou vyjmenovateli odmocněny ze 2, tak já z té první a i z té poslední matice můžu vytknout to 1 lomeno odmocněna ze 2. A to, co tam potom zůstane, tak to bude o poznání sympatičtější. Jo, a násobení matic sice nekomutuje, ale když tam je v tom součinu číslo, tak tam to komutuje, čili to můžeme klidně ty čísla dát dopředu a tady ten součin bude 1/2. Takže tady bude 1, minus 1, 1, 1. A teď vynásobíme spolu tady tyto matice. Takže vlastně vždycky toto jsou koeficienty, toto jsou sloupcové vektory do lineární kombinace a počítáme jednu druhou lineární kombinaci. Tohle to mě vlastně říká, že mám vzít první sloupec minus ten druhý, čili 3 bez 1 a 1 bez 3. A toto mě říká, že mám sečíst ten 1 krát první plus 1 krát druhý, čili mám sečíst ten první sloupec s druhým. 3 plus 1 je 4, 1 plus 3 je 4. Tak tady bych ještě třeba mohl zase vytknout odsud, nebo tu jednou polovinou bych mohl vynásobit tady tohle, ať tam mám sympatičtější ty čísla, 1 minus 1, 1, 1 to zůstane a potom máme 1, 2, minus 1, 2. Tak a dopočítáme ten součin. Jo, čili zase toto a toto jsou čísla do lineární kombinace a nejdřív berem první sloupeček minus ten druhý, čili 1 minus 1 to je 2 a 1 minus 1 to je 0. A pak bereme dvakrát ten první plus dvakrát ten druhý, jo, 2 a 2. Takže 2 bez 2 to je 0. A 2 plus 2 to je 4. A z teorie víme, že nám měla vyjít diagonální matice, která má v té hlavní diagonále ty vlastní čísla. Tak přesně taky vyšla. No, čili je to v pořádku. A když třeba máte, já nevím, tady jsem měl kus dřeva, čili když máte naměřenou třeba fyzikální charakteristiku, která říká, jak ochotně to teplo vede v těch jednotlivých směrech třeba teplo, tak to jsou vlastně koeficienty do té hlavní diagonály toho tenzoru, který mě popisuje ty fyzikální vlastnosti. Tohle je teda ta větší vodivost a tohle je ta menší. Tak příklad 10.5. Jsme na tím s časem, dobře. Příklad 10.5. Vlastní čísla jsou do určité míry extrémní. Třeba tady u toho dřeva. V tomto směru to dřevo vede třeba teplo nebo i vlhkost nejochotněji, v tomto nejméně ochotně.
Jo, čili když máme stejný podnět, tak v tomto směru ta odezva bude největší, v tomto směru ta odezva bude nejmenší. A v těch ostatních směrech ta odezva teda se vždycky lehce odkloní do toho směru, v kterým to dřevo vede ochotněji, ať už teda teplo nebo tu vodu, a intenzita té odezvy bude něco mezi tím minimem a maximem, tak tady si to vyzkoušíme. Když mám matici z toho minulého příkladu, tak tam jsme ty vlastní čísla našli, že jsou 2 a 4. A já vezmu nějaký vektor, který není vlastním vektorem. Jo? To, že vektor minus 1, 2 není vlastním vektorem, to se pozná snadno. Prostě tu matici s tím vektorem vynásobíme a budeme mít teda do té lineární kombinace tady tyto vektory 3, 1, 1, 3 a koeficienty budou minus 1 a 2. Jo, čili máme minus 3, minus 1 plus 2, 6. Minus 3 plus 2 je minus 1, minus 1 plus 6 je 5. Čili ten obraz je vektor minus 1, 5. Když chceme mít délku toho vektoru, tady tohle si označíme, jak to tam je. Tohle to bude A, tohle to je vektor U, čili ten vektor A krát U, ten obraz, tak ten má délku odmocnina z součtu druhých mocnin, čili 1 plus 25, to je odmocnina z 26. A ten vektor U, ten má délku odmocnina z 1 plus 4. Jo, umocňujeme na druhou ty komponenty, sčítáme a to je pod odmocninou. Normálně to je Pythagorova věta. 1 plus 4, to znamená, že pod tou odmocninou je 5. A když teď spočítáme, na jak velký násobek se teda ten vektor přetransformuje, tak vlastně musíme počítat tady tento podíl. Odmocnina z 26 lomeno odmocnina z 5. Jo, a tady to mám spočítané, že to je přibližně 2,28. Co nám mělo vyjít? Mělo nám vyjít nějaké číslo mezi dvojkou a čtyřkou. No a taky nám vyšlo. Jo, čili ten vektor, který, nebo ten podnět, který je ve směru vektoru minus 1, 2, tak ten se transformuje, nebo spíš teda k té menší hodnotě. Jo, protože to 2,28 to je spíš blízko k té dvojce, než k té čtyřce. Jo, tak to taky, když si to člověk rozmyslí, tak by to mělo být proto, že ten vektor U spíš ukazuje ve směru toho vektoru, který odpovídá tomu směru, ve kterým je to dřevo linější, když to řeknu v uvozovkách, jo, čili spíš tady tomuhle z toho směru. Tak to si můžete třeba zkusit nakreslit, rozmyslet sami a pokud vám to nebude štimovat s nějakou vaší představou, tak se můžete zeptat přes Teams. Tak já si tady zase ještě najdu nějakou pomůcku, takže tam. Tak, nalezeno. Máme za úkol studovat tyčku, která tady je slepená, jak to mám tence naznačený. Vlastně ne. Tady, jak je to tučně naznačený, tak tam je slepená. A ten úhel od kolmýho směru, tak ten je teta. A ta tyčka je namáhaná tahem ve směru osy x, tady mám souřadný osy xy, je namáhaná ve směru osy x a chceme zjistit, jak se to namáhání projeví tady na tom spoji. Něco hodně podobného, jako jsme dělali na přednášce příklad, ale půjdeme ještě o kousíček dál. Jo, čili máme takovýhle nějaký spoj pod nějakým úhlem. To slepíme. A chceme vědět, jak velké namáhání je tady v tomto směru, jak velké namáhání se to snaží roztrhnout takhle a jak velké namáhání je v tom směru kolmým na ten spoj. Jo. Takže když si představíme, tady bychom měli vlastně matici, která charakterizuje to silové působení v té souřadné soustavě XY, tak ve směru osy X mám tah, to znamená, to bude kladný, jak velký, píše se jednotkový,
a další namáhání tam není. Jo? Čili ve směru osy Y to nijak nenamáhám, ani tam to nenamáhám žádným smykovým napětím. Jo? Čili jenom se táhne a ostatní komponenty jsou nulové. A když potřebujeme tady k toto silové působení přetransformovat do silového působení, který je tady v té pootočené soustavě souřadnic, aby jsme jako první komponentu měli vlastně tu sílu, která se to snaží roztrhnout v tomto směru, kolmo na ten spoj, jako tu další diagonální komponentu, by jsme měli sílu, která se to snaží takhle natáhnout, ten spoj jako celek, ta nás většinou moc nezajímá. A jako tu mimo diagonální komponenty by jsme právě měli to působení silový, který se to snaží takhle usmíknout. Tak přechod klasicky mezi různými souřadnými soustavami je, když máme matici přechodu, to tady bude matice, která reprezentuje to pootočení, z přednášky víme, jak bude vypadat, kosinus teta, minus sinus teta, kosinus teta, když to teta měříme v kladném úhlu, v kladném směru, takhle, čili tady ten úhel je kladný, zkráceně místo toho kosinus teta budu psat Cčko, místo toho sinus teta Sko, ono se to tak píše i ve spoustě učebnic mechaniky, takže to pro vás potom nebude nic neobvyklého, takový zkrácený označení. Ta inverzní matice je vlastně stejná jako transponovaná, tak jak jsme měli v předchozím příkladě, to znamená, že tu inverzní matici napíšu jenom tak, že tady ty řádky napíšu jako sloupce a mám tři matice, které mě stačí vynásobit, čili zase vynásobím třeba ty, jak to udělat. Mohl bych třeba nejdřív vynásobit tady tento součin. Jo, to znamená, tady mám vlastně diagonální matici a to znamená, že první sloupec násobím jedničkou, to bude C minus S a druhý sloupec násobím nulou, to bude 0, 0. Jo, čili to je ten první součin a ten druhý součin, nebo ta druhá matice v tom součinu bude C minus S, SC. A když to teď chceme vynásobit, tak vlastně tady máme sloupce do lineární kombinace, tady máme koeficienty. Ten druhý sloupec ten je nulový, čili na ten se ani nemusíme dívat, tak jenom ten první sloupec a první koeficient. Čili tady násobíme Cčkem, to bude C na druhou a minus S krát C. A tady potom tak násobíme minus Skem, čili minus S krát C a tady bude S na druhou. To znamená, že v těch nových souřadnicích, v těch pootočených, v těch x čárkou, y s čárkou, tam by ten tenzor, který mě udává vlastně stav napjatosti, tak by měl tvar kosinus na druhou teta, dál v diagonále by bylo sinus na druhou teta a mimo by bylo minus sinus teta krát kosinus teta. Já to tam napíšu, ale pak to stejně smažu. Jo, to je celkem pěkná funkce, sinus teta krát kosinus teta, součin dvou jednoduchých funkcí, a mně by se ještě hodilo to dát vylepšit, to je podle vzorečku pro trigonometrické funkce ze střední školy minus jedna polovina krát sinus dvou teta. A co teď máme ukázat? Máme ukázat, že pro nenulový úhel teta je to normálový napětí menší, než by odpovídalo normálovému napětí pro spoj kolmý na osu tyče. Tak když to teta je rovno nule, čili mám to takhle, já to řeknu v uvozovkách pitomně slepený, nebo tím nejhorším možným způsobem, tak tam vlastně budeme mít, když to teta se rovná nule, tak to sigma s čárkou bude 1, 0, 0, 0. Jo, čili tam potom by byl jednotkový tah ve směru té osy x, protože to by vlastně splývala s tím x čárkou a všechno ostatní by bylo nulový. A když to teta bude kladný, když ten úhel bude skloněný, tak ten tah v tom normálovém směru na ten spoj, kolmo na ten spoj,
tak bude kosinus na druhou teta a to je vždycky menší jak 1. Jo, když ten úhel je od 0 do 90 stupňů. Máme ukázat, že to normálové napětí je klesající funkcí úhlu teta na intervalu od 0 do pi půl. Tak to je taky jednoduchý, to stačí vlastně zjistit, jestli ta derivace je záporná, nebo ověřit, že ta derivace je záporná. Čili derivujeme kosinus na druhou. Derivace druhé mocniny je dvakrát první mocnina, a protože uvnitř teda není to, podle čeho derivuju, není tam ten úhel teta, je tam něco uvnitř té druhé mocniny něco jiného, je tam kosinus teta, vnitřní složka, tak derivujeme ten kosinus teta. Derivace kosinus je minus sinus. Jo? A na intervalu od 0 do pi půl jsou kosinus i sinus kladný, vynásobený ještě minus dvojkou, máme, že ta derivace je záporná pro teta z intervalu od 0 do pi půl. Jo? Jinými slovy, to znamená, že čím víc je ten spoj skloněný, tak tím lepší to je tady pro tohle normálový namáhání. Tak myslím si, že nic jiného by člověk, který potřeboval někdy něco slepit a domál nad tím, jak to udělat co nejpevněji, tak nic jiného takový člověk asi ani nečekal. Což je prima, protože nám to sedí s tím, co normálně víme ze zkušenosti, ale no, teď si řeknete, jakože proč teda spočítat věci, které znám, tak já jednak dokážu spočítat, kolik tam přesně to namáhání bude numericky, jestli to bude 7 MPa nebo 15 MPa. A taky si dokážu natrénovat ty schopnosti a potom dokážu spočítat i situace, kdy to zase až tak úplně zřejmý není, kdy já jako z intuice nevím, co by se tak mělo očekávat. Extrémní případ, když ten spoj bude skloněný o 90 stupňů, jo, když to teta bude rovno 90 stupňům. Čili když teta je pi půl, tak to sigma s čárkou potom bude, tady bude kosinus pi půl, to je 0, tady bude sinus pi půl, to je 1, čili máme 0, 1 a mimo diagonálu tam bude sinus 2 pi, ne, sinus pi, tak to bude 0. Jo, čili máme vlastně jenom namáhání, který se nám snaží ten spoj roztáhnout jako celek, ale normálový ani smíkový namáhání tam není. Čili ten spoj není vlastně vůbec namáhaný a vůbec by to ani nemuselo být slepený. Tak to vlastně odpovídá tomu, že ten spoj je vlastně takový podélný a že mám vlastně jenom dvě tyčky na sobě. Jo, tak zase to není vůbec nic, co by bylo proti intuici a proti našemu očekávání. Tak smíkový namáhání, smíkový napětí ve spoji, tak to jsme určili, to je to minus 1/2 sinus 2 teta, nebo mně stačí velikost toho, kdy mě jedno jest na jednu nebo na druhou stranu, tak 1/2 sinus 2 teta, čili to smíkový napětí je 1/2 krát sinus 2 teta. A my chceme z intervalu od 0 do pi půl, aby to bylo co největší. Tak když si nakreslíme funkci sinus na intervalu od 0 do 2 pi, tak vypadá takhle, tady je mezi minus 1 a 1. Když to vynásobíme 1/2, tak to vlastně bude se vlnit v intervalu od minus 1/2 do 1/2. A když tady bude sinus 2x teta, tak se to bude vlnit 2x rychleji. Čili ta vlnka bude na intervalu ne od 0 do 2 pi, ale od 0 do pi. A tady máme potom teda pi půl. A tady máme maximum na tom intervalu pi půl, to bude přesně v polovině v pi čtvrt. No, to znamená, že to smíkové napětí bude největší, když ten úhel bude 45 stupňů. Což si myslím, že je zase takový očekávatelný.
No a máme určit, jestli je z hlediska toho působícího napětí výhodnější udělat ten šikmý spoj po směru nebo proti směru hodinových ručiček, čili jednou tam bude teta a po druhý tam bude minus teta. Když to srovnáte, když bychom u toho teta změnili znamínko, tak v tom kosinu se to nepozná, čili tato hodnota ta zůstane stejná. V tom sinu se to pozná, ale ten sinus tam je, že ten sinus změní znamínko, ale ten sinus tam je ještě v druhé mocnině, tak ta druhá mocnina to záporný znamínko zase umocní na kladný. Jo? Čili ty diagonální prvky vyjdou stejný. Tady k ty mimodiagonální, když ten úhel teta změní znamínko, tak celý ten prvek, tento i tento, protože to je stejný, změní znamínko, ale to vlastně jenom nám říká, na kterou stranu ten spoj bude ujíždět, a ono, když to bude takhle, anebo takhle, tak by asi bylo zase proti logice, když by takhle to bylo pevnější než takhle, nebo naopak. Jo? Opravdu absolutní hodnota tady tohoto, velikost tady tohoto je stejná, to znamená, že je jedno, jestli ten spoj je po směru nebo proti směru hodinových ručiček. No jasně, jinak by nám vycházely nesmysly a to my pochopitelně nemůžeme připustit. No a tím je, no vlastně není to ještě úplně všechno, ještě tam je příklad 10,7, ale já si myslím, že už je za celý ten semestr těch nových informací tak strašně moc, že si myslím, že ten příklad 10,7 můžeme s klidným svědomím vypustit. Tak já vám děkuju za sledování. Držím vám palce, ať se vám dobře studuje a jako obvykle, když byste něco potřebovali, tak kontaktujte přednášejícího nebo cvičícího nebo se spolu poraďte a kdybyste i při tom, kdy dáte společně hlavy dohromady, tak kdybyste pořád nevěděli, tak nás kontaktujte. Něco si tady z tohoto taky procvičíte v těch domácích úlohách. Tam je to jako obvykle, že je tam třeba nějaký ukázkový výpočet a pak máte udělat něco podobného, tak tam člověk taky trošičku získá nějaký ostruhy nebo nějakou jistotu v tom počítání. Takže mějte se krásně, buďte zdraví a budu se těšit u další výuky. Naschledanou.